Pánové, já vás opět srdečně vítám na ESOBA Twitch kanále, mé jméno je Sanky a dostal jsem tu příjemnou povinnost vás opět provést dalším zápasem CSGO divize ESOBA týmu, samozřejmě opět v prestižní čtvrtý nejvyšší evropské ligy ESA Main Lize. No a my máme za sebou 4 zápasy, respektive kluci z ESOBY mají za sebou 4 zápasy v této lize. A 3 z nich byly úspěšné, jeden z nich dokonce velice vehementním poměrem, řekněme, nebo velice jednoznačně 16-0. Zatímco ten poslední zápas, který my jsme už mohli sledovat, který se odehrál myslím v pátek nebo pár dnů zpátky, tak jsme bohužel viděli kluky z ESOBY padnout a muset se poklonit proti polským hráčům. Teď už je to ale úplně jiný příběh, pojďme zase znovu na server, kde už se nám rozbíhá první kolo, jak asi sami jste už si všimnuli. Nacházíme se na mapě Inferno, ESOBA začíná za teroristy, zatímco Flameov, anglický celek, budou bránit jeden ze dvou sajtů. Henky G si tady připíše ještě s šokem jeden skillů. Já konečně to můžu přepnout na extrém, měl jsem tady nějaké menší problémy, ale je to všechno zpátky. Jsme v pohodě. Každopádně, kdo není úplně v pohodě, je ESOBA, protože teď prohráli své úvodní kolo a tak trošku zacházejí zase do těch zaběhnutých kolejí, které jsme mohli vidět ten minulý zápas, který bohužel se jim taktéž nepodařilo vzít na svou stranu ten úvodní bod, to úvodní kolo. Ne, že by to bylo rozhodující, samozřejmě kole před námi ještě spoustu, ale vždycky chcete tak trošku mentálně lépe naskočit do toho zápasu vyhraným prvním pistolkovým kolem. Přirozeně anglický celek může teď nakoupit lepší zbraně, vidím tam 2 M4, Famasa 1 MP5, no a samozřejmě MP9, což je takový ten farmicí rotačák s prominutím na peníze, zatímco ze strany ESOBY v úvozovkách vidíme jenom Forcebuy, ČZ-ty, Deagly, trošku utility, nějaký ten granátek tam je, takže mohli bychom vidět to samozřejmě už srovnání v tomto kole. Necháme se o tom určitě překvapit. ESOBA už několikrát v minulosti prokázala, že umí být zkušeným a velice efektivním celkem, co se Forcebuyu týče. Řekl bych, že po tom světovém trendu, kdy byly doby, kdy Force byly, skoro bych řekl, snad až silnější než plné nákupy, tak teď to trošku upadlo lehounce, protože ČZ se nám nerfla, tak už není tak využívaný, jako býval, ale pořád nemůže být pochyb o tom, že je to velice silná, velice silný nákup. Pojďme zpátky na server a tady to začíná. Tak, jak nám to začalo, tak nám to skončilo. Pamatujete si pár vteřin, když jsem říkal, že ta MP9 je ideální farmící stroj na peníze, tak teď jsme toho byli bohužel svědky v přímém přenosu, kdy si tam jeden z hráčů s nickem Bedhem. Omlouvám se předem, kdybych nějak blbě vyskloňoval ty jména, opět to nejsou nějak extrémně známé nicky, ale budu se snažit dělat to nejlepší, aby to bylo nějak srozumitelné. Vyfarmil 4 killy, samozřejmě ta MP9 na tu krátkou vzdálenost je neuvěřitelně efektivní a tam co stačí nám držet, zavřít oči a doufat, tak jak to známe my všichni, samozřejmě z matchmakingu, výborně Zetko, aspoň jeden kill si tady připsal úplně v tom čistém eku. Tady mám trošku potišej, takže já tam asi zvýším lehce zvuky, ať to slyšíte. A já vás samozřejmě poprosím do komentářů mi dát vědět, jestli je všechno v pohodě, jestli slyšíte dobře obraz, jestli nemáme žádný problémy se zvukem a tak dále, však to znáte. Jedem to tady trošku na kolínko přes doma, tak doufám, že všechno je snad v pohodě. A že tam není žádný problém, samozřejmě. To, že tady kluci ze sobě položili bombu, je v tuhle chvíli velkým úspěchem, protože nedisponovali ničím velkým, pouze čistým ekem, takže $800, takový ten ekonomický boost, který teďka přichází na stranu ESOBY, se rozhodně bude hodit do čtvrtého kola, kdy už konečně budeme moci i vidět náš domácí československý celek v plném nákupu. Dokonce Vipo nechybí ani u Frageda, na druhé straně taktéž tam vidím jednu artsku u Doba, jestli to vyslovuju správně. Tak pojďme do prvního fullbuyu tohoto zápasu mezi celkem Flameov pocházející z Anglie a samozřejmě československým zástupcem ve čtvrté nejvyšší evropské soutěži FSA Main ESOBY. Mám za sebou úvodní rozhosté utilitky i trošku damage, můžeme vidět, že Frage tam někde dostal za půlec, takzvaně. Ale pořád je, pořád může do těch duelů naskakovat a co víc, samozřejmě snipeři nějakou tu early damage, řekněme, můžou takhle nějakým způsobem sníst, protože vy v podstatě s jedním HPčkem můžete s tou artskou vyčarovat ještě nějaké věci, tam je pořád one shot kill potenciál a můžete si naložit pokud se kvalitním sniperem, i když je samozřejmě pravidlem, že znáte to mapy za teroristy, to není vůbec jednoduché být tou primárkou.
Za CTčka je to úplně jináčí příběh, ale sami vidíte, že Fraget se toho nebojí ani za teroristy. To je druhý kill, který se tady teď Suba v tomto čtvrtém kole připsala. Mám se teď rozběhla druhá minutka tohoto kola, no a měl by to odstartovat tento kill. Jakýsi počáteční útok na jeden ze dvou sajtů, i když se podíváme na minimapu do toho levého horního rohu vašeho monitoru, tak Suba naopak volí raději tu rotaci na Bčkový sajt, postupují tam polehoučku lehce na Bčkový site. Tady Pechin to měl stáhnout na sebe. Po tomto killu už by ale měl být odstartován útok na Bčkovém site, už by se na nic nemělo čekat. A hráči SOB by to co nevidět měli hodně rychle rozběhnout, protože jak sami vidíte, Flamov to zahráli na jednu kartu, takzvaně na divoko. Drželi si ten jeden site, zkusili Ačko okupovat ve třech hráči, ale to se jim teďka trošku vymstilo, protože Esuba samozřejmě díky tomu mohla pohodlně bez větších problémů a ztrátech na životech proběhnout na Bčkový site. V tuhle chvíli už položili bombu a už se můžou dostat do těch lepších postpentových situací, ale teď je trošku škoda, že tam Fraget umírá, Shockshell hodně na drzovku pro ten jeden kill, sám ale padá, Henky G už to bude muset teďka zvládnout všechno sám. Má proti sobě dva cíle, má jeden flash dispozici, AKčko a velkou vesu, to je vším, co teďka čím může disponovat. Nachází se na hitu, teď už byl objeven a bohužel pro něho Prezdy ho nakonec najde, to byl druhý kill pro tohoto anglického střelce, no a čtvrtý bod teď přibude na scoreboard pro anglický celek. Pojďme hledat nějaké pozitivum na straně SUB, i když to samotné kolo nevyhráli, tak aspoň položili bombu. V momentě, kdy prohrajete to samotné kolo, tak samozřejmě přichází ekonomický boost podání $800 pro každého z hráčů. A co víc, zabili trojici hráči Flamewatch, tedy teďka musí dokupovat. Oni samozřejmě na nákup mají, to je bez pochyby, ale všimněme si té jejich ekonomiky. U třech hráčů se drží relativně nízko, když je tam pořád ta hranice $2000, která na tak nějak zajišťuje nákup v tom dalším kole. Dva hráči tam mají navíc ještě přes 6000, což je dost, ale jak říkám, aspoň nějaká ekonomická damage byla udělena ze strany Esuby. Teď navíc otevírají killem na Bčkovém sajtu Pechin. Přichází s follow-upem výborně, teď postupují hráči Esuby před Bčkový site, který už v tuhle chvíli okupují. Tohle kolo už si nesmí nechat protest mezi prsty. Všichni víme, že ten Bčkový site se dobíjí velice obtížně, od toho vidíš, že máte početní nevýhodu. Navíc na straně Esuby. Chtěl jsem říct, že tam ta utilita, ale ona byla všechna vyházená, už je tam pouze jediný flash u Pechina, ale to nevadí, je tam velká početní výhoda, pokud teďka nebudou dělat nějaké zbytečné chyby esubáci, měli by se tohle kolo rozhodně pohlídat. Sami vidíte, že Flamov k tomu nepřistupují nějak extrémně aktivně, oni už ví, že tohle kolo je ztraceno pro ně a teď už jenom vyloženě vyčkávají na nějaké exity, na nějaké killy, které by mohli stáhnout sebou, aby mohli samozřejmě ještě trošku uškodit naopak ekonomice útočícího celku, která se v tuhle chvíli musí začít naopak budovat. Tady dobře čeká Bedem, stává flash, ale který ho paradoxně neoslepil, letěl trošku za něj, tím samozřejmě přichází ten úvodní kill ze strany Flamov v tomto pátém kole, ale čtveřice hráčů SUB přežívá, takže ta ekonomika se může v klidečku budovat. Teď se dokoupí všechny granáty a všem hráčům by mělo zbýt kolem $3000, superová rezerva, řekněme, do další kol, i kdyby prohráli toto kolo. A teď teda nechápu, proč na straně Flamov přibyl pátý bod, když Esuba dala kolo. Tady nám trošku zlobí GoTV. Ale jinak samozřejmě to kolo šlo na stranu Esuby. To fakt byl ninja, já jsem tady koukal, to snad ne. To vážně byla ninja, já jsem si četl komentáře tady od vás, takže jsem se soustředil na ten jeden kill, neříkejte mi, že to byla ninja. To ne! Ježíš, to ne! Jak se tohle mohlo stát, proboha, proč jeden z nich nezůstal na sajtu? To kolo bylo jednoznačně v režii Esuby, už jsem se tomu ani nevěnoval, říkám, četl jsem si vaše komentáře, teď jsem se ještě sledoval tu ekonomikou bodovou celku a najednou pátý bod na straně Flamov, tak tohle je hrubka, která se podle mě dostane do hlav hráčů Esuby. Rozhodně si vemu na špacír, potom Benkyho po zápase zeptám se, co se tam stalo, protože tohle se děcka nevidělo stát ani náhodou. Já jsem viděl toho hráče, že je na close, že samozřejmě byl v těch ruinách. Věděl jsem, že tam někde je v té oblasti, ale čekal jsem, že bude jenom na exit a hlavně by mě nenapadlo, že nikdo ze subáků, když jich je pět naživu, si neprojde ty ruiny, nevyčistí ten site, to jsou základní věci. Hráči na Esuba úrovni tohle samozřejmě moc dobře vědí a musí to automaticky už dělat. Tohle byl matchmakingovská chyba. Ojojoj, to je velká škoda. Ale pojďme na to zapomenout, třeba se z toho esubáci ještě oklepou, v tuhle chvíli je to 2-2, posledních 15 vteřin dokonce v tomto šestém uběhlém kole,
Pechin samozřejmě pohodlně může položit bombu, má tam dobrou posplentovou situaci, respektive rozložení se svým spoluhráčem Šokem, který se nachází v písku, ten může krásně držet ten kříž a o co víc, to jablíčko teď udělalo velikou damage o jednoho hráčů z Flameov. Teď se tam sice prozradil Šok, nicméně teď už by neměl píkovat o tom, co o sobě dal vědět, sami víte, že Joe by si tento kill měl postrážit, pokud mu Šok dá příležitost. A já se omlouvám, ale tohle by se prostě stávat nemělo. Samozřejmě chápu, že 1v1 se můžou prohrát, ale takovýhle moment, když máte takhle silný kříž, byste měli hrát na kontakt. Šok se vůbec nemusel ukazovat v momentě, kdy zkusil ten úvodní pík a řekněme tam propadnul, nebo zkrátka si ho nepřipsal, tak už to jenom měl hrát na čas a měl brát víc ten close úhel, tak aby Pechino nikdo se nemohl dostat do sajtu, ten měl hrát na agenta, ten se vůbec nemusel ukazovat, vůbec nemusel faceovat ty D1v1. Mám to tady trošku potišejš, takže jsem úplně neslyšel, jak moc nahlas tíká bomba, jestli opravdu musel jít aktivně do toho duelu, tak to všechno beru, ale upřímně takovéhle situace minimálně na té profiscéně, na té světové špičce, co se Counter-Strikeu týče, tak většinou vidíme udržet si ty samotné sajty. Ne 100%, ale řekněme tak 70-30. A tohle taková to jenom další, takový ten další hřebíček do rakve pro SUBu. Ano, jsme v začátek, je to prv 6 kol za náma, takže ještě určitě nedělejme unáhlené záběry, ale zatím si myslím, že tady SUBa dělá takové ty školácké chyby, které už je stále teďka druhé kolo. A jenom doufám, že opravdu se to nedostane do jejich hlav, protože všichni víme, že psychika je jeden z hlavních faktorů pro to, abyste byl úspěšný. Tetože tohle byl ale krásný control spray od Fragera. Přece přichází team kill od Zetka, nicméně další kill ze strany SUBy, tentokrát už našel ten správný cíl. Početní výhoda je tím pádem stále na straně SUBy, teď ale padá Zenkin Jim. Fraget tady musí odbít jedno tráčku, výborně teďka pracoval Fraget a Pechin přichází s follow-upem pořád. Početní výhoda na straně SUBy, teďka o jednoho může spoustu času, teď se hráči musí dobře pokrýt. Fraget je pouze na 12 životech. Tady ale Velox ještě dává úvodní kill a nezapomíne právě na těch 12 zápeček u Frageda, který tam je spotnutý, moc dobře ví Velox, kde se Fraget nachází a on si pohlídá i tuhle situaci. Trošku zmatek, taková zmatená, bez nápadu, mě to ne, bez nápadu, to je špatná definice, spíš opravdu takové to uklidnění situace mě trošku chybí na straně SUBy. Dělají zbyteční školácký chyby, který by upřímně, zase situace 2v1, teď jsem tam viděl, jak tam Fraget pokládal tu bombu, že se tak nějak pořád střetovali s Pechinem, ten moment Pechin už se vůbec neměl fokusovat na Fragera, měl mu vyloženě jenom držet tu příchodovou cestu z modré, případně z červené. A zase, to pro SUBu nedopadlo vítězně. Já jenom, abych se vrátil, no, vraťme se asi k tomu zpětně, až zase budeme svědky tady toho úvodního killu. Teď už by se ale ta hra měla trošku sklidnit, takže máme chviličku čas. Pardon. No, abych se vrátil té psychice, je to opravdu jeden z hlavních faktorů, který ovlivňuje vlastně vaši prezenci na tom serveru jako s takovém. Já se CSkem zabývám 12 let a můžu to jenom samozřejmě potvrdit a řekne vám to jakýkoliv profík v této hře, že v momentě, kdy si nevěříte a kdy uděláte pár kort v úvodu toho zápasu, nějakých pár školáckých chyb, tak se vám to zákonitě dostane do hlavy a teď můžeme vidět, že opravdu se to jenom podepisuje na tom výkonu SUBy. Nepřijde mi, že by tady Angláni byli nějakým způsobem mechanicky o tolik lepší než hráči SUBy, ale trestají ty chyby, které SUBa dělá. A to můžeme vidět i v tomto 8. kole, které teď právě sledujeme. Teď už je to poslední Zetko, který se nachází v situaci 1v3, navíc má pouze 10 životů už v červených číslech a bude to pro něho opravdu hodně obtížné. Navzdory tomu, že ty poslední dva zápasy, které jsem měl možnost streamovat a vidět Zetka, tak zatím se profiloval jako jeden z nejvíc deadly hráčů na straně SUBy. Opravdu mu to padalo, vzpomínám za minulý zápas proti polskému celku, kde opravdu tam vystřílel krásné hlavy z Deagla a měl tam jednu superovou akci. Moc se mi líbilo zatím, jak se Zetko tady prezentoval, nicméně ani on nezachrání tu situaci v osmém minulém kole, kdy samozřejmě ta početní výhoda byla nad jeho síly a tím pádem osmé kolo na scoreboardu bylo teď v tuhle chvíli připsáno pro celek Flameov. Jedná se s největší pravděpodobností o jenom nějaký mix anglických hráčů a kdo vás trošku aktivněji sleduje CSkový svět, tak víte, že anglická scéna úplně neoplývá nějakými extrémními talenty. Když pomineme Smuju, který teď udělal obrovský boom v Counter-Strikeovém světě a taktéž Depp z celku komplexity, tak zatím Angláni ještě se upřímně hledají jako scéna. Individuality na to mají, ale týmově to ještě trošku skřípe. No to víc mě to překvapuje, co zatím vidíme, ten úvod zápasu.
Oh, a tady fraket nakonec dostane ještě Bolotov. Zase jsem chtěl říct, že to byl dobrý trade, bylo to 2 za 2, v podstatě dobitý Bčkový site. No a opět je z toho početní nevýhoda, kterou teďka Esuba bude muset nějakým způsobem zalepit. Kontrolují ten plant, co ale nehrajím úplně do karet, je to, že oba dva jejich poslední hráči jsou mrtví. Bohužel, chtěl jsem říct, že Zetko má málo životu a že to zase pro něho bude velice obtížné, nicméně, ještě než jsem to stihl říct, tak mě dvojice hráčů Flame of předběhla a zabila poslední dva přeživší na straně Esuby. Já vás tady samozřejmě všechny vítám, koukám, že jsme překročili nějakou menší hranici diváků na streamu, takže díky moc, že jste došli na Esuba Twitch kanál. Mé jméno je Sanky a dostal jsem tu příjemnou povinnost pro vás komentovat pátý zápas Esuby v právě probíhající SA Mainlize, což je čtvrtá nejvyšší evropská liga. Zatím Esuba drží 32. příčku, hodně spadli po té poslední prohře, drželi se na 6. místě, nicméně a ta prohra s polským celkem je degradovala, řekněme, na 32. pozici a teď si chtěli jít spravit chuť, ale zatím to upřímně nevypadá. Vypadá to, že anglický celek jim nedovolí si pochutnat na té čtvrté výhře, kterou by si mohli připsat, a naopak jsou to oni, kteří naprosto diktují tempo celého zápasu. To je 10. bod, který se teďka objevil na scoreboardu pro anglický celek a Esuba ne se dostat na tu vítěznou vlnu. To nás už historie naučila, především na té světové scéně, že stačí jedno jediné kolo, které vás odstartuje a zápas může v tu ránu přelomit na vaší stranu. To už se nám opravdu stalo spoustukrát. Problém je, že Esuba ještě ten svůj moment, ten takový ten takzvaný breaking point, stále hledá, pořád na to čeká, pořád hledá a tu správnou strategii, případně nějaké mechanické schopnosti na to, aby dokázali stáhnout ten úvodní bod na svoji stranu. A měli jsme tady spoustu možností na to, aby už si konečně na ten scoreboard připsali nějaké to kolo. Dost často jsme je viděli v té početní převaze v posplentové situaci a bohužel i hráči Esuby nedokázali dotáhnout do vítězného konce, tak třeba se to všechno zlomí v tomto právě s probíhajícím 11. kole, kde nám ta první minutka paradoxně už uběhla, nic většího se nestalo. Trošku se rozházely ty granáty z obou dvou stranů. V tuhle chvíli už není jeden jediný granát na straně Esuby. Ty už se teďka budou muset spolehnout čistě sami na sebe, na svůj aim a na svůj skill. Ale mají minimálně kontrol mapy. Dostali se před Bčkový site, tam operuje teďka čtverce hráčů a samozřejmě Pechin k ním už se pomaličku a listě připojuje taktéž. Problém je, a teď úplně nerozumím tomu rozhodnutí, proč jít na Bčko, když nemáte jediný granát. Tam bude strašně chybět smoke na CT, případně smoke na cívky, molotov, který by mohl letět za trojku. Zkrátka nějaká utilita, kterou by si teďka hráči Esuby mohli pomoct, ale oni dávají hlavy, na to jsou nějaký granáty, když máme týmu Pechina a ZK, to jsou dva rychlé úvodní killy. Sice ještě po smrti Prezi zdává jeden kill z molotovu na ZK, ale opět je to početní výhoda na straně Esuby. Tahle riskantní strategie se zdá být jako velice účinná, k mému překvapení, a je to další follow-up, tentokrát očoká. Vypadá, dámy a pánové, že si budeme moc zařvat první bod pro Esubu, protože už je to 4v1 a teď už vám říkám, že potom Ninja Defuse, který přišel v tom čtvrtém nebo pátém kole, už budou hráči čupět na tom sajtu, dokud klidně ta bomba nevybouchne, to vám slibuju. A nebude ani potřeba, přišel poslední kill ze strany Esuby, no a máme konečně první bod na straně Esuby, což samozřejmě hrozně rádi vidíme a teď jenom to potřeba nějakým způsobem potvrdit. Nejhorší možný scénář, který by teďka mohl nastat, je, že Esuba tohle následující kolo prohraje a přijde ekonomický restart, což by samozřejmě znamenalo, že by i v tom následujícím kole možná měli na nákup, ale byl by pravděpodobně bez utility, nebo by byl na úkor utility, která by tam určitě chyběla. To ale samozřejmě si tady tak trošku hraju na Jolandu a jenom věštím, co by se mohlo stát. My budeme pevně věřit tomu, že Esuba zvládne dát další kolo na svoji stranu a že v tomto 12. kole opět najdou recept na hráče Flame. Opět to vypadá, že bude pod tlakem ten Bčkový side, i když v tuhle chvíli nějakým způsobem ne až tak aktivně jako v tom minulém kole a hlavně Pechin dává úvodní kill v oblasti boileru. My jsme byli svědky toho, že Flame si drželi obranu velice vehementně před tím Bčkovým sajtem, poslali tam hned tři hráče, ale v momentě, kdy jeden z hráčů Flame padnul Ačkovým sajtu, instantně přichází rotace od jednoho z bránících hráčů, takže teď ta obrana se bude muset kouskovat 2-2. To
Toho by samozřejmě hráči ESUBY měli využít a už v tuhle chvíli pomalu jestli si ukrojí část mapy před Ačkovým sajtem pro sebe. Samozřejmě oblast takzvaného Tčka, kdy se můžete rozhodnout, jestli chcete jít na modrou, neboli long, případně na červenou, neboli short. Tohle barevné značení ještě přišlo samozřejmě z 1.6. A slyšel jsem, že v Sourceu, já jsem Source tolik nehrál, ale v Sourceu to bylo přesně naopak. Tam, kde byla v 1.6. modrá, tak tam byla červená a naopak. Takže to je takový příjemné zpestření. Vy to ale samozřejmě můžete znát pod názvem Long a Short. Pojďme ale zase na ten útok na Ačkový site. Vypadá to dobře pro ESUBY. Výborně, Shock, Genki, G-Pekin, každý po killu a obrana na Ačkovém siteu teďka propadala jako domeček z karet. Tohle vypadá, že se blízká na lepší časy pro ESUBY. Druhý bod už je za rohem. No a Pekin nám ho dopřeje. Ptáte se mě tady na to, co to je za celek Flame Off, a já bych vám strašně rád odpověděl, ale bohužel tu odpověď neznám, protože Flame Off je čistě mix anglických hráčů a když se podíváme na ty niky, tak ani jeden z nich zatím ještě neudělal nějakou větší stopu v tom světovém Counter-Strikeu, takže se nemohl dostat ani do našeho podvědomí. Jak říkám, jsou to tak trošku v úvozovkách a omluvte můj slovík no-namesři, kteří ale minimálně ukazují, že CSko hrát umí proti naší československé dvojce, trojce, teď těžko určit po tom, co bývalí hráči Exodus, který byli jednoznačně nejlepším celkem roku 2017, teďka pozměnili svoji sestavu, tak tady se trošku výkonnostně trápí. Navíc nám tady přichází Dark Tigers a další celky, tým Brut, který rozhodně stojí za povšimnutí. Tak je hodně těžké v dnešním československém rybníčku tak nějak určit, kdo je number one. Myslím si, že do konce roku bychom to měli tak trošku rozklíčovat. Přijde tady iGames, přijde mistrovství České republiky a tam by se nám mělo nějakým způsobem rozklíčovat. Jak teď vypadá, řekněme, top 5 rozložení celků na naší scéně. Ale jenom abych se vrátil zpátky, tak bohužel Flame Off nejsou známí hráči a v této čtvrté nejvyšší evropské lize, i když už jsou samozřejmě velice kvalitní hráči, tak pro oko diváka té široké veřejnosti, nám obyčejným smrtelníkům, se úplně tyhle niky nedostávají do povědomí a jak už jsem zmiňoval, CSku se věnuju 12 let, tak trošku mě to teď živí a bohužel nejsem schopný vám ty hráče lépe představit. Vy tady na to i někdo z vás narážíte, že občas hrát proti mixu je mnohonásobně horší, protože hrajou takový face-it style a nedá se vůbec nějakým způsobem předvídat, co kluci udělají, případně na to adaptovat svoji hru. Pojďme ale zase do kola s číslem 13 a teď to ale nevypadá dobře pro ESUBY. Ty tady zatím prohráli ty dva úvodní fighty, ty úvodní first bloody. Teď ale dokázal Pekin hodně rychle vrátit zpátky. Zetko sice padá, ale pořád je tady šance, kterou drží jak Frage, tak Pekin. Druhý jmenovaný ještě dokázal jedno z hráčů smrtit, ale čas se zkracuje a bohužel i Pekin padá na kolena. 13. kolo tím pádem půjde opět na stranu Flame Off. Navzdory tomu, že neměl úplně dobrý nákup, ty JZT se ale ukázaly jako velice efektivní na tu krátkou vzdálenost. Viděli jsme tam i jeden kill z Molotovu, což opět velice dopomohlo hráčům Flame Off. Opět se nám zvyšuje číslo na streamu, za což vám samozřejmě moc krát děkuju. Budu moc rád, když nazdílíte tento stream, případně do dalších zápasů se přijdete znovu podívat, opět budeme na tomto kanále, doporučuji sledovat všechny sociální sítě herního celku ESUBY, především Facebook a Instagram, kde pravidelně dávají vědět o tom, co se bude dít s jejími sekcemi, a teď nenarážím jenom na CSko, i když tam pravděpodobně upínáme zrak většiny z nás, jakožto fanoušků této hry, tak samozřejmě ESUBY disponuje prvním profesionálním League of Legends týmem na naší scéně, po vzoru Exodus, který šli naopak tou druhou cestou celku, myslím, Counter-Strikeu, tak ESUBY byla prvním československým zástupcem, který byl schopný nabídnout podmínky našim hráčům, aby se to mohli věnovat na full time, takže určitě, pokud jste takzvaným obojživelníkem v e-sportu a holdujete více e-sportovým titulům, rozhodně sledujte sociální sítě ESUBY, kde se dozvíte víc. Tohle jenom ještě připomínám, jenom takovou rychlou vsuvku, než se nám rozjede samotný útok, je to BO1 série, takže další mapu nečekejme, bude to pouze mapa Inferno, až se dohraje. Jdeme spát, děti. No jo. Pojďme ale do 14. kola, 40. vteřina odbíjí, no a my budeme svědky opět útoku na Ačkový site. Po úvodní kill a takhle first blood jsem přesal Shock, Pekin, Fraget, každý po killu. Nakonec z toho máme situaci 2-2, kde se pokládá na Ačkovém siteu a dvojice Pekin, Fraget, známá dvojka už dob Fraternitas. Teď opět to budou mít ve svých rukách, aby to nějakým způsobem teďka zvládli dotáhnout do vítězného konci. Jim bude čelit Joe a Prezi, jeden z nich se nachází na
krátké, neboli na shortu, no a Joe si s ním poradil, nakonec Pechina ale vrací zpátky. Tak tahle hlava štípla, tak tady se Prezi ustřelil Pechin, nebyl schopný vlastně na to nějak ani zareagovat, tam nešlo udělat vůbec nic, ten jeden kill si připsal, snažil se zjistit tu pozici druhého z hráčů, v momentě, kdy ho spatřil, tak se snažil zmáčknout to CTRL, co nejrychleji to šlo, snažil se čupnout, ale ještě než tomu tak nějakým způsobem bylo dovoleno, tak přichází hrozná jednička od právě posledního přeživšího s Nikem Prezi, no a je z toho 12. bod pro Flameoff, takže Esuba si může ještě lehce spravit chuť v tom posledním kole první poloviny, které teď sledujete, nicméně ten nákup jim úplně nehraje do karet, vidím tam dva Galily, jedno AKčko, Brtačka, ČZ tam. Je tam relativně dost utility na to, jaký nákup Esubáci v tuhle chvíli mají, nicméně protější celek je samozřejmě o poznání lépe vybaven, navíc tam nechybí ani Artska, M4, jedno AKčko, té utility mají ale relativně málo. Buď na ní neměli dost tolik financí, jakože neměli, když se podíváme na ty peníze, anebo už nějakou svoji utilitu vyházeli v takový ty early stage, v těch základních úvodních částech. Tohle byl opět double kill od Prezio, který začíná tohle poslední kolo první poloviny. Přichází ale trade od Pechina, který si aspoň připíše jeden rychlý kill. Útok hráčů SUB teď bude samozřejmě pokračovat na Bčkový site. Měl by být relativně jednoduchý, minimálně co se bomby položení týče. Teď ale je to pořád početní výhoda na straně Flameoff a ty můžou teďka započít svůj retake na Bčkový site. Tenhle flash by to měl všechno rozjet. Potom už by měli hráči samozřejmě píkovat, no a podívejte se, zase prochází jako už máslem. Šok už neměl sebe menší šanci s touto situací cokoliv udělat. Je to 13. bod pro Flameoff a já bohužel se slzovou fokou musím říct, že Esuba prohrává první polovinu 13-2. Ještě není všem dům konec, pokud zvládnou úvod té druhé poloviny, rozhodně by ještě tady byla šance. Už jsem viděl větší šílenosti, co se comebacků týče. Ale v momentě, kdy prohrají to pistolkové kolo po výměně stran, tak se omlouvám, ale tady asi, jak nám rychle ten zápas zase začal, tak nám zase i skončí. Tak, jak mi tady někdo říkáte, v tomto momentu je to opravdu velice složité pro kluky ze SUBy, protože i když jsme samozřejmě fanoušky československého sportu a byli bychom moc rádi, kdyby jsme viděli opět další československý celek si připsat takzvaný další zářez do té SEA tabulky, tak nalejme si čistého vína, tenhle úvod zápasu, respektive tu první polovinu nezvládli, prohrávají dost jednoznačně 2-13 a budou nám teďka muset ukázat něco ze svého skillu, aby přišli s tím comebackem. A možná ani ne tolik ze skillu, protože upřímně, a to se budu opakovat, si nemyslím, že by tady Flameoff byli o tolik mechanicky lepší, jsou kluci ze SUBy. Ale spíš mentálně jsou teďka hodně na koni Angláni. SUBa podle mě potom Ninja Defuse a potom po těch pár prohraných velice smolných posplentových kolech, respektive posplentových situacích, kolech jako takových, tak se jim to dostalo do hlavy. A bohužel se to odráží na tom, jak můžeme teďka vidět sami v přímém přenosu. Ale není všem konec, ještě se určitě dá s tímhle vývojem něco udělat a my budeme pevně věřit, že se to klukům ze SUBy podaří. Pojďme do prvního pistolkového kola po výměně stran za Mikem Sanky, dámy a pánové, doufám, že si užíváte československého zástupce v podání SUBy ve čtvrté nejvyšší evropské lize s názvem SA Main. Pojďme trošku nějaký bordel do chatu pozbudit kluky ze SUBy a tím to na serveru víc padá, zatím to vypadá, že do té druhé poloviny se minimálně Pechy probral s velikou verbou a velikou chutí. Poslední přežiší na straně Flameoff teď právě padá, postaral se o něho Šouka, velice jednoznačně teď SUBa dokázala před Anglány, jako by se nechumelilo. Za to jsme hrozně rádi a pojďme dál, tohle může být přesně ten startovací impuls, takový ten game changer, jak se tak v našem jazyce říká, proto aby SUBa přišla s tím samotným comebackem. Jak sami vidíte, ten nákup je samozřejmě mnohonásobně lepší na straně SUBy. Potom, co vyhráli první pistolkové kolo, tak se není ani čemu divit, vidí tam MP5, MP7, pardon, MP9, ty MP5 jsou do konec konců dvě, jeden FAMAS, jedna a jednička. Většina profesionálních hráčů v tom světovém měřítku
raději volí tu A4, pro vás, kdo se možná úplným začátečníkem a CS sleduje ten tak po očku, tak máme dvě M4, kterými můžeme disponovat v této hře. Jedna s koncovkou A1, ta má tlumič, tu můžeme vidět teďka u Šoka, a druhá A4, která nemá tlumič, má ale více nábojů a je v tuhle chvíli rozhodně preferovanější. No a snad to tohle pomůže, tento nákup hráčům SUB k tomu, aby se nějakým způsobem dostali zase zpátky do toho zápasu. Už se nám rozjíždí útok na Bčkový site, který ale začíná velice dobře krájet Zetko. První kill s MP9, druhý s Molotovou, nazdar bazar. Teď se ještě mění svoji pozici, tam se ale dostal dozad. Jeden z hráčů Flame Off, Henky G na to zaplatil životem. Zaplať pámu, že tady přišel hodně rychlý trade od Zetka. Nice, přichází na pomoc Fraget, to by měly být jednoduché dva kily pro něho, nazdárek. A Fraget přichází s dvouma killama. Takže dvojice Fraget, Zetko se teďka postarala o celou pětici hráčů Flame Off. Bude samozřejmě následovat čisté eko ze strany tak jsem se úplně do toho zamotal, anglického celku. Takzvaně, jak by mě opravil jeden z mých spolukomentátorů, kterého zdravím na dálku, panenské eko, teď můžeme sledovat, když pomineme tu P250 na straně. Jak si to čte? Batman. Já mu budu říkat pracovně Batman. Tak Batman má jedinej P250, jinak jsou to základní pistole v podání Glocku, kterýma teďka můžou angličtí hráči disponovat. Je tam jeden flash, takže věřím tomu, že oni se teď někde uskupí pospolu, rozhodí se jeden flash a ten by měl odstartovat ten samotný útok. Pravděpodobně na Ačkový site, nebo aspoň tam se většina hráčů Flame Off uskupuje. Snaží se vytáhnout co nejvíc informací, případně utility od kluků ze SUBy. Se ale nenechávají vybejtit a byl to Šok, který otevírá killem. Na červené přichází Pechin s follow-upem, Šok po druhé, no a máme zase, respektive po třetí, no a máme z toho další kolo pro SUBu, tentokrát to byla druhá dvojice, která stačila na celý celek Flame Off s nickem Šok a Pechin. Samozřejmě bylo to čisté eko. Takže to není zase tak velké překvapení, ale i tak myslím si, že důležité především pro tu psychiku hráčů SUBy, že si poradili i s takovýmto nákupem a pojďme do toho prvního full buy roundu po výměně stran. Ten kdyby teďka SUBa zvládla, já si věřím tomu, že by tam upřímně nějaký ten comeback Izrael mohl přijít. Ale ještě se samozřejmě nechme o tom překvapit a je to především v rukou pětici hráčů SUBy, případně pokud počítáme i jejich kouče Benkyho, jednoho z nejdéle hrajících hráčů, potažmu kapitánu, teď můžeme říct znovu trenérů. V celku SUBa opravdu taková stálice československé scény, která je tady s námi od nepaměti a už v dobách 1.6 jsem měl možnost párkrát si s ním zahrát. Je to velký sympatiák, chytrej kluk, tak věřím tomu, že klukům teďka na TSku ještě pomůže psychicky k tomu, aby SUBa se zvedla a nějakým způsobem zapnula na vyšší rychlostní stupeň, který by jim měl dopomoci k tomu, aby jsme viděli ten comeback, který tady tak moc chceme všichni vidět. Trojice hráčů Flame Off teďka pomalu jistě směřuje před Bčkový site, včetně bomby. Nemají ale dost utility, takže to pro ně bude o to obtížnější. Nicméně, tohle bude split na Bčko. Tohle byl teda ale nechutný kill, který se nám připsal jeden z hráčů Flame Off. Zetko na to vůbec nedokázal nějakým způsobem reagovat. Navíc tady ještě Velox ještě drží ty záda a bude odchytávat tu rotaci. To se mu ale nepovede, Fraget. Sice dostal za půlec, ale bere ten úvodní kill. Henky G si tady navíc připíše šestý kill. Pro něho sedmý kill, ten se tady trošku Henky G trápil, ale jde vidět, že je zpátky, když ho nejvíce SUBa potřebovalo, tady nebude, ale budou čekat dalšího z hráčů, který si s ním poradí a SUBa zvládá první plný nákup po výměně stran. A i když to teda po tom úvodním killu vůbec nevypadalo dobře se SUBou, tak tam především double kill od Henkyho G a ten úvodní first blood od Frageda hodně dopomohl k tomu, aby SUBa se připsala na scoreboard další kolo. Pomalu už to začít krát, dámy a pánové. Pěkně step by step, kolo po kole, to tam začít stakovat na scoreboard.
Teď ale nesmí zaváhat, přišel tady úvodní kill od Flameov, nicméně Pechy našel hodně rychlý trade, hodně rychlá odpověď. Zastavili celý ten postupný a případný útok hráčů Flameov na háčkový side. No a Pechyn samozřejmě bude chtít pokračovat, je tady dost aktivně a ulala, nazdárek! Zabíjí tady jednoho z hráčů, to full auto už neútočí, to se mu sice stane osudným, ale dost tam nahitoval Joeyho, pardon. Tohle byl dobrý flash, který sice Šoka oslepil, ten mohl dát aspoň jeden kill trošku na halus, jak se říká naší terminologii, nicméně pořád není dobojováno, protože Joe, jakožto poslední přežití na straně Flameov, to má teďka všechno ve svých rukou. A že to může určitě upřímně klačnout, ne že ne, i když je teda v červených číslech je na 10 životech. Tak už jsem to viděl v minulosti takovéhle. Jedna ve dva klače, nicméně tam dobře se drží hráči SUBI pospolu. V momentě, kdyby i přišel jeden kill na jednoho z nich, tak musí přijít automaticky hodně rychlý trade. Ale vůbec netuší, kde se nachází poslední hráč z Flameov, navíc oni tam teďka o sobě dávají vědět. To by měl být... Poslední Anglán tak nějakým způsobem využít, ale ne, Henky G tohle výborně přečetl, že samozřejmě se dostane k tomu VIPu po zesnulém Fragedovi, který mu teďka kolegiálně hodí. Nebo Pechinoj? Ne, měl by toho hodit Fragedovi, jakožto primárnímu sniperovi celkově SUBI a tak se jí přesně děje. Chviličku se měl obavit, co se teď se SUBou stane, ale nakonec to dokázali hráči ustát. No a my můžeme jít do šestého kola poměrně stran, takže jsem vlastně nebyl zase tak daleko pravdy. Kdy opět můžeme oba dva celky vidět v plném nákupu, 4 AKčka, jedno VIPo, tentokrát už obklopeno i relativně dost granátama na straně anglického celku. Dost podobný příběh můžeme vidět u hráčů SUBI, taktéž jedno VIPo, jedno AKčko, 2 A4, 1 A1, dost utility. Tohle bude řežba, jak se sluší a patří, dámy a pánové. Ještě jednou vás vítám na SUBA Twitch kanále, mé jméno je Sanky a pojďme si užít 6. kolo po výměně stran mezi celkem SUBA a anglickým celkem, respektive mixem Flameov. Ta první minutka je za námi. Nic většího se nestalo, na Infernu tohle upřímně bývá taková ta klasika. Pokud to nevidíme nějaký hodně agresivní útok od teroristických hráčů, případně ofenzivní strategii od bránícího celku, tak tu první minutku většinou vidíme tak maximálně rozházet granáty a možná trošku si ukrojit kontrol mapy pro sebe. Ale jinak ta akce se většinou odvíjí až v té druhé minutce daného kola a to přesně se bude dít i v kule s číslem 6. Poslední 30 vteřin, tady už se to ale musí rozběhnout, už se nesmí na nic čekat. Tohle byl teda ale hodně účinný kill, výborný flash v Henky G, tam teďka dává dva úvodní killy, Fraget s jedním follow-upem, nicméně Prezi ještě dokázal vrátit zpátky a minimálně stihne položit bombu, protože zbylá trojice hráčů SUBI se až teďka dostává z háčkového sajtu, rotují dva hráči přes CT, spamu jeden přes banán a budou se snažit dobít ten Bčkový sajt, ale ne, Pechyn byl eliminován na banánu, takže stav je srovnán, co se počtu hráčů na serveru týče. Dobře, tam oba dva celky teď pracují s utilitou, byl odříznut CT spawn, ale i banán, to by mělo tak nějak odstartovat jednoho z hráčů na banánu, blíž tomu smuku, ale ten teda výborně teďka rozhodil svůj molotov do boční, podívejte se na to, Šok nemůže jít prostě skrz, musí počkat a tohle by měl být jednoduchý kill, minimálně jeden pro Prezio a tohle bude další kill pro posledního přežitého straně Flameov. Jak dobře to vypadalo po tom flashi, co tam přišel do vody před Bčkovým sitem, přišly tam dva rychlé killy od Henkyho. Početní výhoda, ale tady se ukazuje, jak moc těžké je dobít ten Bčkový site na mapě Inferno, i když máte tu početní výhodu, která ale upřímně vlastně netrvala nějak extrémně dlouho po tom, co tam Pechyn byl eliminován na banánu. Tak se to opět ukázalo jako fatální pro SUBU, no a Angličani z toho bohužel těží. Podívejte se, s jakou agresí a jakou verbou teďka odstartovali hráče SUBI do tohoto 22. kola. Konečně můžeme vidět i je v tom úvodním piku. Teď nevím, proč Fraget pořád chodí za ty cívky, když už tam byl dvakrát takhle eliminován, nebo nevím, jestli přesně on, ale někdo z hráčů SUBI. Vždycky tam dostane takovouhle nechutnou jedničku. Aby možná bylo lepší se na to lépe adaptovat, zkusit jinou pozici, přece jenom ten Bčkový site nabízí těch pozic mnohem víc. Fontana, trojka, Heaton. Případně nahoru na květináče, boostnout. Podle chuti, každopádně opět to byly dva rychlé killy od Pechyna.
v úvodu kola, no a Pechin, respektive ta početní rovnováha, teďka padá s Pechinem. Opět ale zase se nám Miskivak tak nějak převazují na stranu Esuby, jen co to dopovím, přichází další kill od anglického celku a poslední přeživší na straně Esuby je hráč s nickem Shock, který teďka má opravdu nelehkou situaci. Zadal úvodní kill, dobrý start, Manušky, může to držet, drž to Shocku! Jo, to je velká škoda, to je obrovská škoda, tam chyběla vteřinka, aby Shock dokázal Ninja defusenout v úvozovkách. Na Bčkovém sajtu, ale opak je bohužel pravdou a Flame si přichází pro 15. bod. Přichází i ten legendární zvuk, se kterým přišlo Valve už v dobách snad, tyjo, jedna trojky, jedna pětky, který značí map point, respektive match point v tomto případě, protože BO3 to není, je to pouze zápas na jednu mapu, nebo o jedné mapě, takže jeden jediný bod teďka dělí celek Flameov od toho, aby si připsali další vítězství v této lize, zatímco Esuba by si bohužel musela připsat druhou prohru. Mají za sebou zatím kuci 4 zápasy, 3 vyhráli, 1 prohráli. Tohle je jejich 5. zápas, jestli se nepletu. A bohužel jsou teďka jeden kruček od toho, aby si připsali druhou prohru. S tím ale se to určitě nekončí a těch zápasů, který ještě budou kluky ze sobě čekat ve své main lize, je spoustu, takže určitě ještě nedělejme nějaké unáhlené závěry a raději přijďte podpořit kluky na jejich fanpage nějakým vlídným slovem. V takovýchto momentech to potřebují ostatně nejvíce, ale v tomto kole vypadá, že váš support ani není potřeba, protože Pechin opět ukazuje své mechanické schopnosti, které už v dobách Fraternita nebo Majestic Lions, zkrátka dresy, které oblékal, dal naší komunitě jasně najevo, že opravdu talentem oplývá, že umí hrát tuhle hru. A opět nám to ukázal i v tomto 8. kole po výměně stran. Každopádně přichází trade ze strany Flameov, aspoň jakási záplata na straně anglického celku, kteří teďka pomalu se směřují na Bčkový site. Už se dostali do samotné vody, tento molotov by mělo vyhnat. Zetka, výborně Zetko! Zedan, drž to! Tady ale padá Henky G a padá s ním i Zetko. Navíc tam dostává i Pechy nahitováno, 42 životů, padá i Pechy, dámy a pánové, a poslední frag, to má všechno ve své režii. Teď by tady měl odchytit jednoho z hráčů, to za to se přesně děje, nicméně bomba byla položena, máme z toho 1v1, v které se Fraget nachází, ale krásně! Výborně, Větkong, pěkně to tam poslal, další hlavička, no a máme z toho 8. bod pro Esubu. Žluťásek teďka ukazuje, že i AKčko mu není cizí, nejenom to vypo, s kterým je pověstný, ale samozřejmě i ty rifle. A teď nemyslím kalhoty, ale automatické zbraně, dámy a pánové, umí držet ve svých rukou. No a na tohle se koukalo hezky, jak to tam pěkně Fraget dokázal klačnout. Takže jdem dál. Příběh pokračuje, dámy a pánové. Esuba stále žije. No a my pojďme do 8. kola. Pardon, 9. kola po výměně stran. Shock si tady připíše úvodní kill, přichází follow-up od Zetka. Dobrý start do tohoto kola. Samozřejmě nezapomeňme na to, že Flame of pouze v nějakém nalomeném nákupu, takzvaně half-buy. Si tady mohl aspoň trošku užít Zetko, nicméně i on sám padá po těch 2 killech, které si připsal společně se Shockem. Fraget s follow-upem, Shock se i po druhé zapíše v tomto kole do tabulky střelců a je z toho 9. bod. Šáňo, pojďme oslovovat, dámy a pánové. Tohle už vypadá dobře, teď je potřeba samozřejmě zvládnout tohle čisté eko, nebo nějaký halbaj, který přijde, to by se mělo zvládnout. Lámat chleba se bude až v tom následujícím 27. kole, kdy celé Flame of samozřejmě půjde do plného nákupu. No a tohle, drž to, jenom si to drže dané v klidu. Až možná moc damage tam teďka bylo uděleno na straně Esuby, ale samozřejmě pořád početní výhoda na straně bránějícího celku, to je bez pochyby. Fraget společně s Shockem dobře odřízli teďka tu zblou dvojici hráčů Flameov. Vidíme, jestli je Fraget vůbec pustí na ten site, tenhle flash mu úplně nepomáhá. Takzvaně mlíčko tam teďka dostal Fraget přímo do obličeje. No a to by mělo umožnit hráčům Flameov minimálně položit bombu, což právě teď sledujeme.
Rozhodně to bude retake, protože v momentě, kdyby Esuba prohrála toto kolo, tak končí v tomto zápase. A víc mají početní výhodu, gany jsou na jejich straně, tohle určitě bude retake a já věřím tomu, že úspěšný, jak to teď krásně začíná, no jo, dívej se na to. Takzvaně pokeball přímo do obliče, zajišťuje další kill pro Esubu, přichází i ten poslední. No a máme z toho konečně dvojcifernou sumu, řekněme, nebo dvojciferné číslo na scoreboardu i pro celek Esuba, který se v tuhle chvíli dostávají na desátý bod. A bude zajímavé sledovat, jak přestoupí teďka k tomuhle plnému nákupu. Evidentně jim to zase teďka sedí lépe, tato strana, není to žádným velkým překvapením, i na té světové scéně je většinou preferovanější. CTčka, tak ani na tom československém rybníčku, jak sami vidíte, tomu není jinak. Já se tady lehce osvědčím, než nám se rozběhne ten samotný útok. No a bude to hrát se Snickem Velox, který si připíše First Blood, neboli úvodní kill v tomto 11. kole po výměně stran. Samozřejmě tohle by mělo začít kouskovat trošku tu obranu na straně SUB, když se podíváme na minimapu, tak tam už jsou tři hráči teďka v oblasti Ačkového siteu a jediný Zetko drží Bčko za výborně šok, teď načasoval tento pík a bere z toho odměnu v podání dvou killů. Takže početní výhoda Anglánu je tatam a naopak SUB se v tuhle chvíli může smát, protože ty mají o jednoho muže na serveru více a měli by s touto početní výhodou nějakým způsobem i naložit o to víc, když Velox byl dropnutý na 19 životů. Jedna malá skulinka se teďka našla právě na straně Flameov a dokázal toho výborně šok využít. Opět se ale Zetko nachází u cívek a to už je upřímně provařený spot ze strany Suby. Tam ještě přichází nějaké projektily, které tam letí do toho smouku. Ale hráči Flameov se dostávají na samotný site, tohle je dobréčko. Škoda, že to nebylo na Veloxe, ale na Batema, takzvaně Batmana, jsme si to asi ujasnili, tady ale padá Zetko, tak to je nepříjemný start tohoto retakeu, který za pár okamžiků započne ze strany Esuby. 3-3, sami to můžete sledovat na vašich obrazovkách. Výborně Pechina, Henky G s follow-upem, takhle to vidíme rádi, i když Pecháček má pouze jeden život, tak to nic nezmění na tom, že Esuba si dojde pro 11. bod, neboť Henky G si připsal druhý kill v tomto kole. Vidím to hrozně rád u tohoto slovenského střelce, že potom, co se v té první polovině hodně trápil, měl tam pokud vím pouze jenom 5 killů, tak teďka už je na 13. a už sekunduje svým spoluhráčům potom, co se dostal tu CT sided, tak mu to začalo střílet a já jsem hrozně rád, že tohle se u něho vidím, protože on opravdu patří mezi tu stálici naší scény, má už odehráno spoustu turnajů, spoustu eventů, je to velký sympatiák, kdo jste ho potkal někdy na život, tak mi dáte rozhodně za pravdu, že to je fajn kluk. A rozhodně bych mu přál, aby už se po té době taky samozřejmě dostal, spíš zapsal i v těch mezinárodních vodách. Není žádným tajemstvím, že on se zkoušel několik zahraničních angažmá, ostatně i proto se z minulého rostru Esuby pakoval na vlastní žádost nutno podotknout, teď se ale vrátil zpátky s touto nadějnou sestavou a my budeme samozřejmě věřit stejně jako on, že Esuba konečně prorazí pro vzoru Extatus i do Evropy, ideálně samozřejmě do samotného světa. Budou to mít kluci složitý, protože když se podíváme na tu světovou scénu, tak tam je to teď neuvěřitelně kompetitivní, řekl bych kompetitivnější než kdy v historii bylo. Ta konkurence je neuvěřitelná, ale ty niky, které můžete teďka sledovat na straně Esuby, jsou kvalitními. Opravdu jsou to dobří hráči a pod dobrým vedením si myslím Benkyho můžou ještě v budoucnu dát o sobě vědět a hlavně dát ukázat, že i v Česku a na Slovensku se rodí kvalitní hráči s potenciálem prorazit do Evropy. Myslím si, že to teda ještě chviličku potrvá, protože v tomto podání nebo v této sestavě, jak můžeme vidět Esubu právě teď, tak jsou vlastně relativně čerství. Nechme to na samotných klucích. Teď pojďme zase na útok. 12. kule na Bčko site. Výborně, Zetko tam poslal ještě tu druhou hlavu. Hodně důležitá hlava. No a Flameov tak trošku se dostávají do potíží, co si budeme. Už to není tak přesvědčivý výkon, který jsme mohli od nich sledovat v té první polovině, kterou vyhráli v poměru 13-2. No a Suba je v tuhle chvíli rozhodně na koni. Prezi tady má proti sobě ještě tu 1v3, zvládá zabít Pechina, který vůbec netušil, že se Prezi nachází na tomto spotu.
Teď tady fragge to už bude držet. Víte moc dobře, že to musí držet, teď tam letí Hčko. Ale nakonec se suba, teda o prsa, ale zvládají tohle kolo. Hodně je to stálo, co se týče ekonomiky, ale to podstatné bylo připsáno a to je další bod na scoreboard. Ta 12 už tam teda svítí na vlastní oči. A pojďme dál, tohle opravdu vypadá dobře. Jak to nevypadalo vůbec růžové po té první polovině, tak najednou z toho máme vyrovnaný zápas. Škoda, že Flameoff už odskočili na ten 15. bod. Super, než se myslí pravidlem SA, protože turnaj o turnaj se to všechno samozřejmě liší, ale měli bychom pravděpodobně jít do prodloužení ze stavu 15-15, nebo aspoň tak tomu, nebo tak to říkají takové ty světové pravidla, nebo prostě klasické pravidla v Counter-Strike. Hledáme celé, který jako první atakuje hranici 16 bodů, za stavu 15-15 jdeme do overtimeu, neboli do prodloužení, kdy jdeme klasickým OT3 pravidlem. Tak jak celky skončily v základní hrací době, tak budou začínat v tom overtimeu. Po třech odehraných kolech se mění strany, no a samozřejmě celek, který jako první se dostane na 19. bod, tak vyhrává za stavu 18-18. Prodloužení pokračuje. Každopádně, zase tady máme 13. kolo, je to Fragge, teď to tady dobře zase točí, výborně Fragge, to byla početní Euro, kterou měla na straně Flameoff, ale ta teď padá, protože Fragge se evidentně naštvovala, chce nás dostat do toho samotného prodloužení, o kterém já jsem tady mluvil pořád, ale je tady dvojice Bejten a Joe. Podobné situace už hráči Flameoff byli a tyto minule dokázali zvládnout tentokrát, ale Pechin dobře naskakuje do tohoto retakeu a sice Joe killem útěchy zabíjí poslední jmenovaného hráče Esuby, nicméně Šok opět ukazuje, proč se dostal do tohoto aktuálního rostru Esuby, respektive proč tam setrval. No a je to 13. bod, zápas je pozastaven, takže předpokládám nějaká taktická pauza. Dost možná i ze strany anglického celku. My máme chviličku čas na to se podívat na individuální statistiky tuzemských hráčů. 24 kg pro Šoka, 13 pro Henkyho, 15 pro Zetka, 19 pro Fraggeda. Nicméně ten, kdo tomu opravdu udává tempo a vlastně je nejlépe fragujícím hráčem na celém serveru, je samozřejmě náš oblíbený Zrzek. Pechin, který už v tuhle chvíli drží hranici 31 kg a takzvaně dropl tu 30 a může pokračovat dál samozřejmě, ten zápas nám pokračuje a já jsem jenom zvědavý, v jakém gardu teď budeme muset sledovat Esubu se dostat tomu tíženému 15. bodu, protože zatím je to famózní comeback v přímém přenosu, něco, co jsme tady vzývali, na co jsme se těšili a čeho jsme se dočkali. Někdy by to teďka skončilo 16-13, 16-14 ve prospěch Flameoff, tak můžeme už si se tou říct, že Esuba se nepoložila, že co se týče psychiky, tak rozhodně nejsou mu žádnými nováčky a že i za takto opravdu nepříznivého stavu, kterého jsme byli svědky po první polovině, tak se dokázali vrátit v prvním vyhraném pistolkovém kole, respektive druhém pistolkovém kole. Tak to zazali do své režie, no a teď dva body nás dělí od overtimeu, případně od remízy, která by dělila ty body tak, jak to je v jiných sportech. Upřímně se přiznám, že nevím, jak to FSE je, jak už jsem zmínil. Na všech jiných světových turnajích bychom rozhodně šli do prodloužení, ale vzhledem k tomu, že tohle je BO1, možná funguje i takzvaná remíza. Čtrnácté kolo se nám teďka přelévá do své druhé poloviny. No a my kromě nějaké utržené damage na straně Šoka a Joea a Veloxe jsme to moc neviděli. Rozhodila se ta úvodní utilita. Už v tuhle chvíli můžeme říct, že hráči Flameoff pomalu ale jistě kontrolují mid a vlastně oblast před Ačkovým sitem, které se říká Téčko. Teď nemyslím bývalého kouče týmu Extatus, případně nynějšího hráče a spolumajitele organizace Benevedi Vici, ale to téčko, kterým přicházíte z midu samozřejmě na červenou a modrou. Dosuš ale od nějakého ukazování, co a jak se tady na té mapě říká. Pojďme zase zpátky na server, už se nám tady rozeběhl ten útok na Bčkový site a zatím to vypadá dobře pro Angličany, ale tohle byl nebezpečný mis. To by Joe ještě teďka mohlo hodně brzet. Dobře tam pracuje s utilitou. Výborně Šok. Ale sám padá, to je velká škoda. No a poslední
kdo může držet tu vlajku Esuby nad vodou, je pořád Bracket, ale ten padá. Dámy a pánové, tady konec. Veliká, veliká škoda. Hráče Esuby nakonec nestačili na anglický mix. No flame off, pardon. A prohrávají v poměru 16-3. Já se tady jenom přepnu scénky. Prohrávají ze stavu 16-13, pardon. A je to velká škoda, protože na začátku toho utkání se sobě vůbec nedařilo. První polovinu vyhráli, prohráli v poměru 13-2 a už tak nějak jsme si říkali, že jak ten zápas rychle začal, tak taky rychle skončí, ale opak byl pravdu, Esuba tady ukázala opravdu velice velkou takovou tu mentální sílu a dostali se na ten comeback, dostali se až na ten tížený 13. bod, ale jedna chybička, pár nevyhraných 1v1 je nakonec stálo to čtvrté vítězství v SEA Main Lize, kde aktuálně nebo minimálně před tímto zápasem seděli na 32. místě a my se jenom můžeme ještě v rychlosti, než ukončím toto vysílání, podívat na to, jak si právě tento československý zástupce ve čtvrté nejvyšší soutěži vede. Jak už jsem zmínil, měl by za sebou mít 5 zápasů. Je tady trošku zlobí internet, tak mi dejte jenom prosím vteřinku, abych si nalistoval přesně ty zápasy kluku ze Suby. Pam, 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 kde pak je máme? Takže Suba se touto prohrou teďka bohužel propadla na 39. místo. Jenom zrekapitulujeme všechny zápasy, které už teďka Suba má za sebou. V tom prvním duelu proti Rexo Gaming na mapě Inferno dokázali kluci s modrou krví vyhrát 16-11. Proti Pompa Team na mapě Cash vyhráli 7-16. Pak přišel naprosto Rekt a takzvaně přejezd 16-0 proti Baskill vyhráli Subáci. Poslední dva zápasy, které my jsme už mohli sledovat a které byly v přímém přenosu, bohužel už ale nebyly tak sladké jako ty první tři. Na mapě Mirage proti Checkpointu v pátek, nebo kde to bylo, kdy jsem to zkomentoval, prohráli Suba dost jednoznačně v poměru 2-16. Teď tomu bylo dost podobné, no, ten scénář byl dost podobný, ale nakonec to skóre nevypadá tak hrozivě, 16-13, nakonec sice Esuba prohrává, ale potom co prohráli, to bylo první polovinu 13-2, nakonec ještě ukázali opravdu, že jsou silným celkem a že se s nimi musí počítat do těch dalších zápasů, takže z toho 32. místa je nakonec 39. příčka, což není zase tak velký propad, uvidíme, jak to trošku ještě zamíchá kartami po tom, co odehrají své zápasy i další celky. Já vás můžu pozvat na další zápas, kde Esuba na tomto kanále samozřejmě a v této lize odehraje svůj šestý zápas proti Offset, je to celek, který má portugalskou národnost a jak jsem zmínil, je to opravdu výčet těch nejlepších týmů z celé Evropy, takže moc tady domácích celků nenajdete, naopak ty želízka v ohni, které tady máme, ať už Esuba, nebo Gravity, nebo Airiness, tak ty většinou se potýkají právě se zahraničními celky a proto je to, myslím, že i pro vás, pro diváky, by mohlo být trošku zajímavější se podívat, jak hrajou českoslovenští zástupci v Counter-Strike Global Offensive ve světě. A to už je bohužel z mé strany pro dnešek všechno. Já vám moc krát děkuji, že jste tady u toho s námi byli. Doufám, že jste si mé vysílání užili, že jste se pobavili tím dobrým Counter-Strikem, který nám tady Esuba dneska předvedla, i když to nemělo bohužel ten sladký konec, ale není všechno konec. Mé jméno je Sanky, měl jsem tu možnost pro vás na Esuba kanále vás provést tímto zápasem a dalším vysílání u skvělého československého Counter-Strikeu se opět budu těšit. Takže přeju hezký start do nového týdne a mějte se, lidi. Čau.